Jeho život byl horskou dráhou, kterou nedokázalo nic zabrzdit. Na jednu stranu dokázal být zasmušilým intelektuálem, který holdoval zdravému životnímu stylu a filozofickým knihám. Na stranu druhou, jakmile za svými zády uslyšel kytaru, proměnil se v neovladatelného rockera, který po představení určitě nechodil hned spát a sám. Alespoň ne do té doby, než rozmlátil hotelový pokoj. Pokud jsme někdy měli opravdovou rokovou hvězdu, kterou milovali celé generace posluchačů, byl to právě Jiří Schellinger. Jeho chraplavý hlas dokázal okouzlit nejen dívky toužící po pomalejších romantických písních, takové ty písně, kterým se říkalo ploužáky, ale i otrlé big Bíťáky, kterým chyběla trochu tvrdší hudba než jakou komunistická strana Správné svazácké mládeži dosud nabízela. Jiří Schellinger se narodil 6. března 1951 v malé vesnice Bousov, která leží nedaleko Čáslavy. Jeho maminka se rozhodla pro domácí porod, protože se vála, že by jí v porodnici mohli právě narozeného chlapečka vyměnit za jiného, rozumíte? Jiří Schlinger si ale malebného vesnického prostředí příliš dlouho neužil. Rodiče se velmi krátce po Jirkově narození přestěhovali do malého bytu v Nuslích. Když bylo Jiříkovi 11 měsíců, narodil se mu bráška Milan. A díky malému věkovému rozdílu byli oba bratři skoro jako dvojčata, jako nerozdělitelná dvojka. Celé Nusle se staly hřištěm pro jejich rošťárny a že jich nebylo málo. Oba Jiřího rodiče měli blízký vztah k hudbě. Maminka byla původně květinářka, ale zůstala s oběma chlapcema, klukama v domácnosti. A často jim před spaním na místo ukolébavek zpívala operní árie. Tatínek vyučoval hru na koncertní kytaru, takže bylo jen otázkou času, než si jako studenty přibere i své dva syny. A Jiří hudbu miloval a vedle hry na kytaru se učil i hře na klavír. Už na základní škole mu bylo jasné, že se stane velkou hvězdou, a založil si tedy na základní škole svoji první kapelu. Po základní škole se Jiří Schellinger zapsal do učení na instalatéra. To učiliště ale nedodělal. Láska k hudbě byla silnější, než možnost opravovat dřezy nebo vany nebo umyvadla pražským hospodníkám. Jiří Schellinger byl navíc skálopevně rozhodnutý, že se stane velkou hvězdou. A nepřipouštěl, že by se mu tahle cesta nevyplatila, nebo že by nevyšla. Ani náhodou. A jako správný rocker měl i Jiří Schellinger samozřejmě problémy se zákonem. Psal se rok 1968. A Jiří Schellinger s několika svými kumpány využili toho, že jejich kamarád podnikal a mohl tedy nakupovat jídlo a pití na faktury. Žilo se jim dobře. Aspoň do té doby, než se zjistilo, že ty faktury nikdo neplatí. Jiří Šelingr byl zatčen a převezen do vězení. A představa, že by měl za mřížemi e, strávit dva roky v úplné izolaci, mimo jiné i od hudby, ho doháněla k šílenství. Byl rozhodnutý udělat cokoliv, aby se z vězení dostal co nejdříve. Naštěstí vězni kolem Jiřího Šelingra nebyli žádní neostřílení zelenáči, naopak uměli v tom chodit a Jiří doporučili, ať si podřeže žíli ne teda úplně, to by pak jejich plán nebyl k ničemu, protože by Jiří zemřel. Sáhnout si na vlastní život byla totiž jediná cesta, kterou se dalo utéct z vězenského pekla. Po téhle, můžeme říci, falešné sebevraždě byl Jiří Schellinger převezený do psychiatrické léčebny Bohnicích. A tam absolvoval léčbu, po který byl propuštěn na svobodu. Ještě jako bonus mu byla vystavena modrá knížka, což znamenalo vyhnutí se vojenské službě. Takže se Jiří Schellinger elegantně vyhnul i povinné vojenské službě, která by ho zase na dva roky zdržovala od hudby, od jeho budoucí kariéry, o který byl přesvědčen, že bude úspěšná. Jiří Schellinger začal pracovat jako kulisák v divadle Jiřího Volkra, což byla práce, kterou musel státu vykázat. Po večerech pak hrál postupně v několika kapelách, které vystupovaly po barech. A právě v jednom z nočních barů potkal Jiří Schellinger svoji první lásku nebo svoji první ženu, Alenu. Jejich manželství, během kterého se narodila dcera Andrea, ale nemělo dlouhého trvání. Jiří Schellinger měl rozjetou kariéru a rodině prostě nedával čas, no prostě nedávali tolik, kolik potřebovala. Dcera Andrea ale i tak na tatínka vzpomíná v dobrém, hlavně na prázdniny, kdy si Jiří Šalingr ji bral k sobě a věnoval jí svůj čas. I když si musela zvyknout na zájem fanoušku a hlavně faninek, to jo. Ty dokázali obyčejnou procházku otce s dcerou protáhnout o několik hodin. Vemte si, že v té době nebyl Instagram, nebyl Facebook, nebylo nic takového. I televizní vysílání nebylo tak rozmanité jako dnes. A potkat celebritu, to byla jedinečná příležitost na památku s celebritou. Dneska se dělají selfiečka. Když potká někdo celebritu a chce, se s ním, chce si udělat památku, no tak se s ním vyfotí. Tehdy se dávaly autogramy. Na cokoliv, co bylo po ruce, na ubrousek, na sešit ze školy, do občanského průkazu, než kvůli možná u Jiřího Schellingera a jeho faninek na holé tělo. <laughs> Jiří Schellinger dokázal celé hodiny rozdávat autogramy, aby jeho fanoušci byli spokojení. A vedle nepopíratelného hudebního a pěveckého talentu, kterým Jiří Schellinger disponoval, měl i velké štěstí na lidi. To je strašně důležité. Eh, pokud nejste malíř, který maluje sám, nebo spisovatel, který píše sám, tak pro úspěch, pro jakékoliv dílo, potřebujete spolupracovníky, lidi, kteří ho s vámi vytvoří. Ale i ten malíř potřebuje svého agenta, nebo majitele, ag majitele galerie, který mu uvěří. Sám člověk nic nedokáže. Prvním člověkem, který významně nakopl kariéru Jiřího Šelingra, byl Karel Šíp. Ten využil toho, když Šelingerova kapela The Happy Five, to znamená Šťastných pět, odcestovala na turné do Finska a Jiří Schellinger v Praze hudebně osyřel. Karel Šíp si okamžitě přetáhl charizmatického zpěváka do své kapely Faraon. A v roce 1973 došlo k velkému hudebnímu paradoxu. Jiřího Schellingera čekal hit, který z něj okamžitě udělal jednu z těch nejzářivějších hvězd české populární hudby. A paradoxně právě tenhle hit byl i posledním opravdu velkým hitem skupiny Faraon Karla Šípa. A navíc kapela díky němu přišla o typický hlas Jiřího Šelingra. Píseň, o které se bavíme, je samozřejmě Nesmrtelný holubý dům. A teď si společně připomeňme skladbu, která v anketě o nejlepší českou píseň 20. století obsadila velmi slušnou. Autor hudby Jaroslav Uhlíř měl melodii k holubímu domu na stole už několik měsíců a bylo to snad poprvé, kdy musel Zdeněk Svěrák psát text přímo na melodii. A ta v něm vyvolala vzpomínky na své dětství, kdy jeho tatínek choval holuby. A on si tak zvuk jejich křídel spojil s nostalgickým dětstvím. Sám na vznik písničky zavzpomínal takto. Můj tatínek býval nejenom včelař, ale i holubář. Od malička jsem tak slýchal šum křídel, když se holuby slétaly na hozenou pšenici a vířily prach našeho dvorku. To je zvuk mého dětství. Proto je ten dům holubí. A původně měli tvůrci trochu strach z toho, že by měl píseň zpívat právě Jiří Šelinger, protože byla napsaná pro jakoby mnohem staršího zpěváka. Nakonec ale z toho jeho chrapláku a interpretace jejich písně byly nadšeni. Než byla nahrána finální verze písničky, strávil s ní ve studiu Jiří Schellinger téměř půl roku větu po větě a slovo po slově ji zkoumal a hledal tu správnou intonaci a výraz. Který producent by dnes interpretovi nebo autorovi dal půl roku na to, aby piloval jeho dílo nebo své dílo, nebo aby hledal větu po větě a slovo po slově, tu správnou intonaci? To už nepůjde. Z hlubýho domu se stal ale opravdu nečekaný hit. A Jiřího Šelingra bylo najednou všude plno. Byl slyšet úplně všude. Neexistovala jedna jediná prodejna tehdejších gramofonových desek. Jmenovali se Suprafon, to vydavatelství se mělo Suprafon, se jmenovalo, kde by nehrál z výkladní skříně právě Holubý dům. A raketový úspěch Jiřího Šelingra se donesl k uším dalšího člověka, který jeho kariéru posunul opět blíže k vrcholu české hudební scény. A tím člověkem nebyl nikdo jiný než renesanční člověk. Hudebník, textař, bubeník a v neposlední řadě i malíř. František Ringo Čech. Oba hudebníky spojovala láska k Big Beatu a takové hard -rockové hudbě, což také byl dostačující fakt pro Jiřího Šelingra, aby dal vale, aby se rozloučil s dosavadní kapelou Faraon. Karla Šípa a přešel ke skupině Františka Ringo Čecha. Sám František Ringo Čech na to zavzpomínal pro český rozhlas takto. Moje první setkání s Jiřím Šelingrem nebylo náhodné. V té době jsem měl úspěchy s Viktorem Sodomou a já věděl, že chci hrát Big Beat. A byť Sodoma byl skvělý, bylo to někde jinde. Dozvěděl jsem se, že podobné trauma má i Jiří Šelinger, který tou dobou byl u Šípa, tom faraonu. Dali jsme si schůzku a hned jsme si obrazně řečeno padli do oka. Láska na první pohled. Domluvili jsme se a Jirka dal padáka Šípovi a Uhlířovi. Uhlíř mě za to nemá do dneška rád. Vyčítá mi, že společně mohli mít daleko více hitů, než měli. Jiří Schellinger byl naprosto přímočaře rozhodnutý se, se změnou kapely okamžitě pustit do tvrdých rokových melodií. František Ringo Čech byl ale rozumnější a věděl, že by to právě mohlo znamenat konec kariéry jich obou. Víte, tvrdá roková hudba nebyla u komunistického režimu zrovna moc oblíbená. Oblíbená nebyla proto, že se okolo ní, okolo koncertu rokových hudebníků, združovaly máničky. Víte, co to byla mánička? Prostě kluci s dlouhými vlasy a holky, které si nevšímali socialistického svazu mládeže. A tak. Komunistický režim v té době prostě nebyl tomu tvrdému roku nakloněný a všechny písně musely vyznívat pozitivně a probouzet v lidech tu správnou, veselou, socialistickou náladu. Ideálem byla taková ta neškodná píseň, kterou si mohli dělníci zanotovat třeba u eh, tovární linky nebo takhle. František Ringo Čech naštěstí zvládal takové ty průchozí nebo neproblémové texty na jedničku. A díky nim se otevřely dveře Jiřímu Šelingrovi nejen do Českého rozhlasu, ale i do televize. A my teď můžeme si připomenout právě jednu takovou neproblémovou... Zatímco v televizi a v rozhlase zůstávala kapela Františko Ringo Čecha oddechovou a hlavně takovou bezproblémovou zábavou. Koncerty byly trochu jiný. Tam si skupina a její představitelé už dovolila mnohem více přitvrdit a přiblížit se svojí hudbou a vystupováním takovým klasikám, které hrávali jejich oblíbení třeba bričtí Black Sabbath s Ozzy Osbornem. V roce 1976 po koncertě na pražském výstavišti potkal Jiří Schellinger blondiatou asistentku režie na místní malé scéně Jitku. Tu tedy zbalil tedy namluvil si i když v té době byl ještě ženatý se svojí první ženou, ale manželství už bylo problémové a všem bylo jasné, že jak si spěje ke konci. V roce 1977 nahrál Jiří Schellinger s kapelou samozřejmě Františko Ringo Čecha album Hr na ně. Dalo by se říci, že se jednalo úplně o první hardrockové LPčko, které bylo u nás vydáno. LPčko to byla velká gramofonová deska, pak byly singly, Spíčka. To byly jenom jedna píseň z jedné strany a druhá píseň z druhé strany, ale my pamětníci to víme. Zatímco fanoušci byli nadmíru spokojení a mohli si konečně jako zatrsat nebo odvázat se u hudby, která byla typická pro západní kulturu. Kritici a cenzoři se rozhodli ignorovat. Ono se není čemu divit. Vůbec totiž netušili, co za hudbu mají před sebou, jak by se k tomu měli jako vyjádřit, co by měli jako říkat. A to ještě netušili, že o dva roky později vydá kapela opět překvapivé album Nám se líbí. To vedle hard písní inklinovalo místy trochu poklidnější, spí spíše možná folkové rovině. František Ringo Čech byl vedle talentovaného hudebníka i zkušeným manažerem, takže se Jiří Šelinger díky němu objevil v Polsku, jako předskokan kultovní kapely Smouky. Samozřejmě sláva Jiřího Šelingra sebou přinášela i větší pozornost ze strany jaksi státních úřadů nebo orgánů. Někteří funkcionáři od počátku jeho kariéry brojili proti příliš zastřenému hlasu, který nebyl dostatečně dokonalý a nesplňoval požadavky na socialistického umělce. A tak se rozhodli mu házet klacky pod nohy, tak to bývá nesměl třeba vystupovat v okrese v rodném kraji, tedy v rodném okrese. Nebo na něj nějaký opravdu pilný funkcionář vyštrachal, že nemá dokončené střední vzdělání. Takže by se vlastně ne, neměl podle tabulek věnovat profesionálnímu zpěvu za peníze. Rozumíte, na to byly tabulky. Museli jste mít určité vzdělání, určitého typu, abyste mohli vystupovat za peníze. A protože Jiří Schellinger to učiliště nedokončil, tak jako by podle tabulek nesměl profesionálně zpívat. To jsou věci, co? což už se dneska jen špatně vysvětluje někomu, kdo vyprodává velké sály a dokonce je pozvaný s kapelou na půlroční turné po Sovětském svazu. Toho asi zachránilo, jo? protože zakázat mu vystupování, že je teda amatér, že to neumí, že podle tabulek nemůže jako zpívat, když vyprodá jakýkoliv sál, kde účinkuje, tak je těžký, takže soudruzi to tak nechali být. <laughs> Jiří Šlinger na počátku své kariéry pořádně dupl na plyn, a do poslední chvíle z něj jakoby nespustil nohu. <laughs> Rozumíte? Jako by měl uvnitř sebe pocit, že pořád ještě může jít rychleji a rychleji a rychleji a rychleji. Jako jeho cíl stát se slavnou rokovou hvězdou byl ještě v nedohlednu. Rok 1981 měl být pro Jiřího stejně úspěšný jako ty minule. Začal pracovat na své další desce s názvem Zemětřesení. Na jejíž natáčení se z celého srdce těšil. Jenže pak přišel 13. duben 1981. Jiří Schellinger natáčel v bratislavské televizi na Slovensku jednu z verzí své slavné písně Což takhle dá si špenát. A možná, že právě díky tomu, že ho estrády a šaškování na televizních obrazovkách nikdy moc nebavili, vyrazil večer do slavné hospody u Františkánu. To v té době byl v Bratislavě velmi oblíbený podnik, kde se scházeli umělci. Podle některých zákulisních řečí se v něm dalo sehnat na povzbuzení i něco jiného než alkohol. Rozumíte, mluvím i o jiných návykových látkách. A v té hospodě prý Jiří Schellinger potkal jednu dívku a od tohohle momentu bylo vše a do dnešních momentů stále je zahaleno tajemstvím. Někteří tvrdí, že tou dívkou byla jedna ze Schellingerových faninek. Jiní zase, že se jednalo o jeho bývalou přítelkyni, která v té hospodě byla se svým novým partnerem nebo přítelem. Ať již tomu bylo jakkoliv, všichni se za tmy vydali společně ke starému bratislavskému mostu. Po cestě se k ním přidali ještě další dva mladíci, kteří svůj idol poznali. A začali se hecovat, kdo se nebojí a skočí z mostu do Dunaje, z té výšky do dravé řeky Dunaj. A nakonec jako první skočil jeden z mladíků a Jiří Šelingr ho následoval. Zatímco nerozvážného skoka na policie zachránila, to kluka, tělo Jiřího Šelingra zmizelo pod chladnou hladinou. A dodnes se spekuluje o tom, co se vlastně stalo. Život Jiřího Šelingra nabízel mnoho konspiračních teorií, mezi kterými nechyběla sebevražda z neopětované lásky nebo zásah státní bezpečnosti, která se rozhodla zpěváka zbavit. Nic nevyřešil ani nález Schellingerova těla. 7. května 1981 v jednom ze slepých koryt Dunaje. Tělo nebylo nikdy identifikováno nikým z rodinných příslušníků. A jediným důkazem o tom, že se jednalo právě o Jiřího Schellingera, byla jeho zubní karta, Plno fanoušků se tak dodnes domnívá, že Jiří Šelingr chtěl prostě možná jenom zmizet z veřejného života a žít v klidu. Byly to úplně stejné spekulace, jaké se objevily i po smrti jiného rokového zpěváka, Elvise Presliho. Jiří Šelingr si vysnil kariéru rokového zpěváka a svůj sen si splnil. Stal se průkopníkem českého hardroku a prvními krůčky vyšlapal cestičku svým následovníkům. Jeho kariéra trvala pouhých devět let. Ale byly to roky, které staly za to a které si Jiří Schellingr klidně pomyslně mohl odškrtnout ze seznamu svých životních cílů. Stal se totiž hvězdou, opravdovou hvězdou. Takovou, jakou si jako malý kluk přál být. A poslední slova pak přenecháme opět člověku, který s Jiřím Šelingrem strávil většinu jeho kariéry. Pro českou televizi na divokého rockera, za vzpomínal František Ringoček následovně. Já jsem mu říkal, že jako Jekyll a Hyde, já jsem znal dva šelingry. Jednoho střízlivého a jednoho v náladě. Ten střízlivý byl přemýšlivý, vlídný člověk. Tichej, skromnej, který žral obilí a chodil do kostela a zajímal se o filozofii. Přestal kouřit, aby byl zdravý. Cvičil. Přestal žrát maso, aby byl dobrý člověk. On tak strašně chtěl dělat dobrý věci. Byl statečný. Takže to byl ten Jirka střízlivý. Ale jak si dal dva, tři panáky, tak se prostě změnil. A já, protože jsem ho měl rád, tak jsem se mu klidil z cesty. Nechal jsem ho řádit a šel jsem spát. A ráno jsem šel zaplatit za tu škodu, co udělal.